Tak. To ještě nevíš, co té čeká. To tahání je příjemný první dva roky, pak je to pořád stejný a radši se koukas na lempla. Tak. Takže se koukejte, hele, já nemám prostě teďka dostatek dřeva, nemám výzkum, mám tam nemocný lidi a blíží se na nás blizzard, jo. To znamená, že opravdu teďka jako nemám vůbec absolutně žádný čas na cokoliv. Tak. Tady mají taky zimu. Tak jim tam taky zatopíme, tady jim taky zatopíme. A tady v uhelným dolu jim taky zatopíme. Tak. No a teďka se nám sníží teplota a my nemáme žádný uhlí. Takže to jsme takzvaně prdele. No a to je jedno. Kdybych měl totiž zateplený ty baráky, tak bych mohl snížit tu, jak bych to řekl, tu úroveň toho vytápění. Ale mohl bych tady vyzkoumat vylepšení účinnosti generátoru, čím bych snížil 10% uhlí, takže to uděláme teď. Já se z vás bavím. To bu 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 dede dezi zizi zima mama mama nep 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 hra je lempl. Lukas, tyma, no jako zima bude, no, velká za chvíli. Jsem zrovna, jestli přežiju tu první zimu. Hele, tady Hans už by těžej ty parní jádra, takže je nechám přinést aspoň dvě jádra a pak je přesunu hned na rybářskou stanici. Čímž bych mohl trošičku vyřešit ten problém. Ale stále mám pořád problém s uhlím. Nemá čas a streamuje, chápete to, koukal jsem na Kobru díl 16 poslední a jsem vytahanej na 3 roky otevírací závorka, uzavírací závorka, svislá čára. Vy toho prostě nenecháte, tyvo. Když vás to baví, kluci, nechte mě to aspoň dohrát, nebo bude bán, tyvo. A je mi úplně jedno, že sem lítají byty. A dost, jako. Hele, fakt to potřebuji dohrát dneska, jo. Takže ještě postavíme jednu dílnu navíc. Protože potřebujeme fakt hnout hodně rychle s tím výzkumem. A to zejména, hele, už mi přinesli tak. Průzkumníci se vrátili, přinesli parní jádra. Tím je to úplně OK, jo. Tak, zasypané zásoby, tam je pošleme hned. Tady ho. A zavináč, křížek, Ben nebude. Lukas, tak mě... Uzavírací hranatá závorka. Tak aspoň brzděte, ty vole, to není tak dlouhý, nebo vám to zkrátím v nastavení a budete mít poprdeli. Hele, já to fakt jako dneska chci dohrát a vy mi děláte všechno možný pro to, jenom abych to nedal, jako jo. Takže asi přestanu vnímat chat, přestanu cokoliv řešit a budu jenom hrát, ty jo. Otevírací závod, jo, dobrý, tak tohle stočíst fakt nemusím a nebudu. Tak jo, hele, stavím tady další dílnu, protože potřebuji prostě urychlit ten výzkum, ale jako fakt hodně rychle. Jo, Lukas, a netlem se. Tak. Jo, teď nevím, kde jsem skončil a co jsem chtěl úplně naposledy. Budu muset vyhranit ve skladu místo na ocel. A frostpunk. Tak. Už se začínám tady potit, vole, jako z vás. Takže. Nemocnice, velký špatný. OK. Máme se na rozložení tepla. No, máme tady chladno. Do toho nás tady pruděj průzkumníci, prozkoumat, pokračovat. Tak, bereme další místo. Tyhle ty čekaj, postavit základnu. Tím vyřešíme dodávku jídla na chvíli a nemusím se tím zabývat. A pak jsem říkal, že jsme docela špatně na tom se dřevem. Takže to znamená, že tady postavíme ještě jednu pilu.
To má takhle na férovku přímo mezi tím. Takhle. A máme tady hromadu bezdomovců. To znamená, že musím okamžitě postavit 7 stanů. 1, 2, 3. Ty vole, 3, 4, 5. 5, 6, 7. A rovnou tady postavím jeden pární úzel. Tady v těch místech. Jo. Tady v těch místech. Jasně. Tak. Potřebujeme změnit skladiště z uhlí na jídlo. Takhle. A budu potřebovat ještě teda další skladiště. Pepíček říká, tati, já nemohu najít na obloze velký vůz. Tatínek odpoví, tak ho nehledej, už je asi v garáži. Petru. Tak, takže další skladiště. Budu potřebovat na jídlo. Tak, tady Honz dám 5 lidí na výzkum. A budeme potřebovat... Já teď nevím, na co mám vsadit. Potřebuju postavit ten maják. Ale zároveň potřebuju... pokročilej uhelnej důl. Tyva, na to jsou potřeba 3 parní jádra, jo. Šla ti stáhnout ta 2222 z Kenia. Jo, prosím tě, tam. Stáhněte si všichni módy, ať to večer neřešíme. A zkuste si to pustit. Já nevím, na co mám sadit. Na ten pokročilej uhelný důl? Čistě teoreticky bych mohl. Protože jsem na tom hodně špatně s tím úhlem. Tak. Potom budu potřebovat buď to navýšit teplotu, což bych mohl. A potřeba bych ještě jednu nemocnici. A již lidí je dost. Ty vole, jich hrozně moc nemocných, ale... Krucinál. Nic nevadí, postavíme ještě jednu nemocnici. Ještě tak pak jednu rozebere, mě tě to jedno. No. Ty máme nějaký ty bezdomovce. OK, už se netlemím a dělej to větší než pořádně. Nebo nebudou dolar a euro, Lukas, bony. A paragraf na tebe. Snažím se. Moc mi to nejde, ale... aspoň na té snaze se pracuje. Tak, cesta ve... Dáme si syrový jídlo. Tady Honz dáme pilu na maximum. A otopení tam stejně nepomůže, takže to je o ničem. Tady jim zatopíme, až to postavěj. A podepíšem nějaký zákon. Kdo neoprávněně vykonává úkony, které jsou vyhrazeny orgánu státní správy, územní samosprávy, soudu nebo jinému orgánu veřejné moci, nebo... Ty jste hrozný ptáci, já to fakt nestíhám pak číst, protože se v tom tady ztrácím. Tady Fireball čeká na to, jak to zmrzkám. Ty vole, vy mě fakt nenecháte hrát. Ahoj Fireball a určitě i Kaufy. Ty vole, ne. Hele, nová schopnost. Můžete využít třídění raděných ve zdravotnických zařízeních k vyléčení poloviny pacientů. Podepsat. Sorry. Sorry lidi, ale nedá se svítit. Tak. Ještě mi zbývá nakrmit 47 lidí. To znamená, že...
Tady dáme ještě jednu chatrč lovců. Tak. Raněný ty budou vyřešený, to je v pohodě. Jídlo nějaký máme. Uhlí nějaký máme, ale máme ho pouze na 19 hodin. Což není úplně OK. Co dobrého Kaufy peče a snad to není perník. Kapak. Ty mi tady nefunguje ani to topení, já tam dám parní uzel. Dám tam parní uzel. Ať jsem tady jako docela safe. Aspoň. Co se týče tepla. Tady Hans bude další nemocnice, což je taky v pohodě, ale máme hromadu bezdomovců. Pořád a stále. A já nevím, kam jim mám postavit barák. Jako teoreticky bych mohl sám, že jo, k tomu parnímu uzlu. A ještě bych mohl... tady nahoru. Tak, co chcete? A vybavte ho na cestu. Tak. Zatopíme. A dáme třídění mrtvých. Dá třídění nemocných, ne mrtvých. No, oni teda budou teprve ne, mrtví. Peče buchtu, aby byla pěkně teplá, až jí skočím do klína. Lidé jsou zoufalí, musíme ještě pár dní vydržet. Tak. To daj. Teďka se nám tady ochladí, všichni zmrznou, ale to jim říkat nebudu samozřejmě. Hele, ještě s tím jídlem, jo. Ještě něco málo. Potřebuji lidi přesvědčit, aby mi důvěřovali. Celý den čekám na tvůj stream a ty takhle hraješ ještě k tomu Frostepun KKK a já tu zejdím na trůu nidlí a mrznu. No tak zmrzni Zdendo a dej pokoj chvíli. Tak, protože fakt to jako mrzkám a tohle to jestli dohraju takhle v takovýmhle stavu, ve kterým to je, tak to bude zázrak, protože to jinak nevidím. To je velký špatný tohle. Tak, tady dáme jednoho technika. Topit. Peníze v klidu. Pilu navýšíme taky. Hele, 19 hodin mi zbývá na uhlí, jo, což je teda jako hodně mizerný. Ty, já jsem měl dát spíš ty baráky. Ty vole. Hele, já budu se postavit ještě jednu dílnu. Protože potřebuju, aby s tím fakt hnuli. Nice fireball. Ne, já vypnu stream a tohle a dohraju si to celý offline a dám to na YouTube. A bude klid. Tak, prozkoumat. Vzít zásoby. A teď upalujte. Teď upalujte na ty zasypané zásoby. Tak, jídlo. Jídlo už budou posílat. Takže dobrý. A mrskáš to jak já starou d. Fajn, řekli jste si o to. Jo, takže přenastavím trošičku, co se týče tady těch zpráv, až to dohraju dneska. No, když vám to nestačí vzít po dobrém, tak to bude pozdlem. Tak, hele, 18 hodin mi zbývá na to uhlí. Ty vole, já nevím, co s tím mám dělat. YouTube je mrtvé lempl kapak. No, to je jedno. Tak zrovna u Frostpunku to tak udělám. Tak. No, teď převyšujeme spotřebu uhlí a zbývá nám asi tak na 13 hodin, jako jo. Výborně, takže máme problém s uhlím. Ty vole, já nemám ty buchary na to uhlí. Ty vole, mě mrzkne. Hele, když to snížím, tak tam budu mít zimu.
To znamená, že to nemůžu snižovat. Tak a tady v dílně mrznou. Ale už jedu na 170%. Takže jim ještě nakážu práci přes čas a dám jim 24. Protože já s tím fakt potřebuji hnout. Jinak nevím vůbec, jak to vyřeším tohle. A lidi nejsou stále nakrmení, že jo? Tady je něco špatně, tady mrznou. Tak, koukejte se modlit. Dáme dílnu na max. Tak. A dáme jim taky 24. Prostě sorry. Tak, lidi jsme skoro nakrmili. Takže to je v klidu. Teď budu muset hlavně přesvědčit lidi, aby mi zase věřili. Lukas voní, nemyslím si kapa. Ach jo. Tak, zatopím jim. Máme uhlí na 12 hodin, to znamená, že do 12 hodin to musím vyřešit. Protože jinak velký špatný. Tyvá, nevím, co tady mám udělat. To je tak, když Lempl neumí číst chat při třech lidech, ale hlasovej chat mu vadí kapa. Já jsem říkal, že se soustředím na ten Frostpunk, že to je teďka docela jako masakr. A že potřebuju s tím něco udělat. Já za to nemůžu, že se blížím jako do finále a začíná to být jako hard. No, takže proto Lempl asi nestíhá chat, že jo. Ty vole, co s tím? Hele, já jim tam nahulím normálně v těch uhelných dolech, práci přes čas. Tím bych to mohl vyřešit. Tak, co potřebujeme z toho výzkumu? Teď se hlavně nesmím vůbec splíst. Soustředit se máš na diváky, pokud chceš na hru, hrají v ofu kapa. Jenže, když to tady budu prasit, tak budu vypadat jako debil. A nikdo sem taky nebude chodit, takže si nevybereš, Lukas, jako. To máš úplně jedno. Máš úplně šumák. Tak, hele, můžu to vyzkoumat tohle, tu čočku. Můžu vyzkoumat... stěnový vrták budu potřebovat kvůli dřevu. Ale potřebuju ten dům jako první, kvůli té teplotě. Lempl hru neprasí, omega lul kapa. Lukas, to je otázka, no. Hele, když tohle dohraju, tak to bude hustý. Musím to dát, já ti říkám, že tohle musím dát. Hele, pokročilý uhelný důl. Tak, jeden, dva, tři. Třikrát uhelný pokročilý důl, to znamená, že budu mít teďka vyšší těžbu uhlí. Jdeš do práce, Luka, za chvíli, fakt? Já myslel, že chodí pozdějc. Jaj, tyva, to jdeš docela brzo. Takže tak si to můžeš pak pustit po cestě, pač dneska to tady bude stát za to. A někomu musím dát ještě moderátora. Kvůli té soutěži, tak kdyby tady byl nějaký bordel, tak aby jsme to dokázali vyřešit. Hele, takže. Uhlí bude. Uhlí bude. Jídlo je na cestě. Baráky zateplím. Počkej, hangár lovců. Ještě vylepší. Spokojenost stoupá, v jackpotu Frostpunku na vás čeká vyhnání kapa. Já vím, no. Už k tomu moc nechybí. Hele, ale víš, co bych mohl? Yes. Hladoví byli nasyceni. Takže super. To je dobrý tohleto. To je dobrý, ale ještě potřebuju zvýšit naději. Ještě potřebuju zvýšit naději. No, ale nedostatkem uhlí to určitě nevyřeším. No, já bych mohl.
začít rozebírat ty, co už nepotřebuju. A ty, co jsou mimo provoz. Jak to se k tomu nemůžu dostat? Tím samozřejmě dostanu nějaký železo a nějaký materiál zpátky. Tak. Třeba aby dodělali ty uhelný. Rukáz. Nech toho. Tyhle, fakt ti říkám, že dneska to dám. Vyzkoumaná technologie Doom, jo. Paráda. To znamená, že já už můžu v tuhletu chvíli začít vyzkoumávat zateplení domů. A můžu začít těm lidem stavět domy. Yes. Tak. A došlo mi železo. Výborně. To je velký špatný. A železo už nikdo neseženu teďka. Než mi to jede na 7. Protože mi chybějí lidi, kvůli tomu, že je tam zima. Moc dobrý. Takže parní uzel. Tím vyplním mezeru tady. Tak, posuneme čas. Ať se nám aspoň něco dostaví. Zákony máme podepsaný, to je v pohodě. Vypadá to, že jsme vyřešili uhlí na chvíli. Hala, mám tady ten parní uzel. Ten už je zapnutý a už tady mají teplo. Tak, dělníci jsou všichni nemocní, takže vybrat vše. Jo, oni odpočívají po lovu, aha. Tak to nic, já už jsem je chtěl propustit. Tak. Naděje se zvyšuje. Což je v pohodě. Ty vole, moc lidí se léčí. Tady tou zimou. Nic nevadí. Jídlo je, uhlí mám. To je taky v klidu. Topit už tam dokonce nemusí. Jo, ono tam topí tohle. Takže to je dobrý. Hlediště modlitebná. Potřebuji zvýšit naději. A ještě zapneme noční modlitebny. Tak, tím jsme to vyřešili. Ještě můžu dát nový design domů. Moment, jak jsme na tom s parním jádrem? Tak, moment. Vylepšení účinnosti topných těles, vylepšení dosahu generátorů. Já potřebuji ty spřáhla. Potřebuji vylepšení dosahu parního uzlu a potřebuji spřáhla. Zároveň potřebuji zateplení, ne, nepotřebuji zateplení. Optimalizace těžby uhlí, tam si myslím, že by se nám hodila. A hodila by se nám pokročilá ocelárna. A potřebuji uhelný buchar. Ale uhelný buchar stojí 0,0 nic. Maj, jak byste asi chtěli překonat tuhle tu zimu, za chvíli začnu stavět baráky. Ne? Ještě mě napadá, žádný železný trosky tady nemáme. Ty váš chtěl ten stěnový vrták na to dřevo. Krucinál. No. Teď se nám o jeden stupeň oteplí. Co chat, dobrý? Už jste se uklidnili, jo? Počkej, tady můžu přestat topit, jo? Aha.
podíváme se na rozložení tepla. Jo, to je přesně ono, když bych měl... Tady můžu jim taky vypnout, jako asi teplo, úplně v klidu. Tím ušetřím taky na uhlí, protože za tolik tepla tam nepotřebuju. No, no, tak to jsem zase jako neměl úplně, dobře. Co tady? Dobrý, tady už nikde nemůžu nic vypnout. Tady je zapnutý parní uzel. Jo, ten je tady kvůli těm barákům. OK. Co můžu vylepšit? Se potřebuji fakt jako hodně rychle. Optimalizovat těžbu uhlí, to si můžu nechat na potom, to nebude úplně důležitý. A... Zateplení zdravotní péče? Nebo něco s těma surovinama? Podle mě si moc nabustoval teplotu, ale přitom to nepotřebuješ a právě potřebuješ suroviny. No, já si myslím taky, no. Já bych potřeboval ten stěnový vrták, každopádně. Co se stane, když snížím? No, tak to není dobrý. Já potřebuji ty suroviny, jo. Já potřebuji ty suroviny, já potřebuji hlavně jakoby tu ocel. Já vím, potřebuji hodně uhlí. To je otázka, jak to dopadne, no. Takže stavba, zdroje, uhelný buchar. Ještě můžu postavit uhelný buchary. Který postavím víc než jistě. A to aspoň dva. Tři. Tři uhelný buchary. Tři uhelný buchary. A uhelný buchar, myslím, potřebuje sběrnou stanici. Takže máme sběrnou stanici. To než se postaví, bude to chvilku trvat. Ale já mám problém s tím železem ještě. Jsou roboty, jeden buchár na dvě stanice nebo na čtyři. Podíváme se. Tak teďka nevím, tak to pak dořeším ještě. Buď to doplním ještě jeden buchár, anebo doplním jednu sběrnou stanici. Já mám problém s tím železem. Já mám problém s tím železem a já bych potřeboval ještě tohleto, jo. Jenže já je nemůžu poslat z toho uhlí, já je nemůžu poslat od nikud. Já bych potřeboval ještě nějaký... Ne, já už vím, co udělám. Já bych mohl ty výzkumníky... Hele, oni tam jdou teďka dvě ty. Já to nemůžu stopnout teďka.